se. Na místa připravte se. Pozor. A první stavu na večer, že to bude dát na prosto pořád po hodně vyvíjali. Že to vypadá na první pozorce. Uvidíme, kde se vypadá. Já si myslím, že my jsme tady proto, aby jsme komentovali to, co se může dít na této planetě.